Baroko bylo hlavním tématem 5. koncertu Lednicko-Valtického hudebního festivalu. Jeho druhý ročník totiž právě obohacuje kulturní a společenské dění na Jižní Moravě. Celkem 8 koncertů opět vdechne život 8 místním architektonickým památkám. 5. koncert byl tedy věnován baroku a nemohl se odehrávat na příhodnějším místě, než je zámecká kaple ve Valticích. Na dnešním koncertě vystoupí Janáčkův komorní orchestr s uměleckým vedoucím Jakubem Černohorským a solisté toho večera je právě Jakub Černohorský a já jsem se delegoval na tento koncert a jakoby hlavní hvězda tohoto koncertu je Patricia Janečková, sopranistka. Zazní zde nejznámější barokní skladatelé, jako jsou Johann Sebastian Bach, Georg Friedrich Händel, Arcangelo Corelli, Antonio Vivaldi. A v tom programu jsou jejich díla jako Concerta Grossa a také árie známé od těchto autorů. Hlavní hvězdou nedělního koncertu byla sopranistka Patricia Janečková. Ta už v útlém věku věděla, že se chce věnovat opernímu zpěvu a na této dráze zažívá také velké úspěchy. Začala jsem zpívat ve 4 letech a kromě zpěvu jsem se věnovala jako dítě mnoha dalším věcem, jako například tanec, malování a klavír, ale vždycky jsem věděla, že ten zpěv mě bavil nejvíc, proto jsem postupně všeho nechala a věnovala se potom jenom zpěvu. A tím, že jsem z hudební rodiny, tak i rodiče mě v tomhle podporovali, takže jsem si vždycky byla jako dítě jistá, že chci být zpěvačkou a prý jsem teda ve svých 9 letech možná dřív prohlásila, že prostě budu a budu a jdu si zatím doteď. A proč právě operní zpěv, co vás na něm fascinuje? Tak jako malá jsem u táty našla nějaké CDčka nahrávky operních zpěváků, jako například Maria Callas nebo Andrea Bocelli a fascinovalo mě to v tom, že jsem to předtím ještě vůbec neslyšela, protože v rádiích to jen tak nehrají, takže jsem to začala strašně napodobovat, ty operní zvuky a začalo mě to bavit, takže proto jsem se tomu začala věnovat víc. Tato kaple je neskutečně krásná a má geniální akustiku, takže ten koncert je pro mě něčím zajímavý a nový a jsem vděčná, že tu můžu být a rozdíl je samozřejmě v tom, že zpíváme teda baroko a ne operu, takže je tam i jiná pěvecká technika, jiné výrazové prostředky, takže i s tím orchestrem je to jiné, není to prostě ani úplně o tom herectví, to je tam o operně něco dělat, je to jen tak jako fakt klidné a duchovní. Jsou tu skvělí účinkující, skvělí pořadatelé, prostor nádherný, takže jsem z toho nadšená. Letošní ročník festivalu má před sebou ještě další 3 koncerty, kde si milovníci vážné hudby mohou přijít na své. No krom toho dnešního koncertu, který je v této barokní krásné kapli, vlastně i proto je dělán ta dramaturgie vlastně toho večera je barokní, tak jsem chtěl pozvat všechny rodáky a obyvatele Jižní Moravy na další koncerty ve čtvrtek, ten nejbližší, to je 12. října v 18 hodin v Zámeckém divadle Valtice vystoupí Jan Mráček, což je vycházející hvězda a zahraje s ním soubor Barocco Sempre Giovane, který je neméně kvalitním souborem, jako dneska hraje Janáčkův komorní orchestr. Takže na to bych chtěl návštěvníky pozvat. Tento soubor a ten stejný solista vystoupí ještě v Lednici, to je 13. v pátek. A jako na závěr toho celého festivalu, gala koncert v jízdárně Valtického zámku, vystoupí Filharmonie Bohuslava Martinu pod taktovkou Vojtěcha Spurného a solistkou tohoto večera bude Kateřina Javůrková
lesní roh. Ty i ten lesní roh tak jakoby do toho festivalu patří, protože festival zapadá do období lovecké sezóny, kdy Lichtenštejnové vlastně měli nejvíc kultury, takže jsem rád, že Kateřina Jaburková jako vítězka Pražského jara zde vystoupí a dále jakoby ta nejvyšší hvězda toho večera Jiří Bártla na violončelo, to je úžasný čelista, takže na to se moc těším a všechny srdečně zvu.